Milí diváci, jsem ráda, že se opět shledáváme u zpravodajství regionální televize RTM. Vítám vás. Jablonec nad Nisou má novou knihu. Jejími autory jsou rodilí Jablonečané, kteří své město dobře znají. Slavnostní představení knihy Jablonec město nad Nisou proběhlo v městském kostele svaté Anny. Obrazová publikace je věnována Jablonci nad Nisou a několika dříve samostatným obcím, které byly postupně k městu připojeny. S městem je nedílně spojena i okolní krajina, a proto jedna kapitola patří i Jizerským horám a další Maloskalsku se Železnobrodskem. Po letech vyšla výpravná publikace o našem městě. Ještě je potřeba poděkovat obou autorům za to, že se do toho dali, ve vlastní režii. Město vlastně pomohlo jenom odkupem určitého množství těch knih. A ta knížka je pěkná. Není to jenom taková obyčejná knížka s fotografiemi, ale je to knížka skutečně o městě, o jeho okolí. A určitě všem doporučuji, aby si ji koupili. Nakonec já jako primátor dostávám tyhle knihy poměrně často, vlastně při návštěvě každého spřáteleného města. A právě když si procházíte těmi knížkami, tak vnímáte, v jakých kvalitách se ta publikace dá vytvořit. A já mohu tedy podle této zkušenosti potvrdit, že tato publikace má kvalitu vysoko. Já jsem moc rád, protože vlastně to mezidobí od vydání té dneska už předposlední knihy je dlouhé a obzvlášť jsem rád, že vlastně se toho ujali Bohumil Jakoubě a Otasim, protože to, s jakou péčí k tomu přistoupili, tak ta kniha je skvělá. Opravdu se velmi podařila. Myslím si, že bude i velmi úspěšná. Myslím, že kniha je velmi povedená. Oba pánové jsou vyzkoušení regionální umělci, regionální tvůrci publikací, takže já jsem rád, že vlastně dva roky předtím, než Jablonec oslaví 150 let povýšení na město, budeme mít krásnou knihu, kterou budeme moc dávat nejen návštěvám, a doufám, bude zdobit i všechny domácí knihovny v našem městě. Práce v podstatě jako každá jiná. Chvíli jsem se vztekal, chvíli jsem se radoval. Ota jako autor textu byl nesmírně přísnej, takže jsem mnohokrát opravoval. Já jsem především fotograf. Já jsem psal takový ty věci kurzivo, to znamená ty doplňky k fotkám, ale jinak jsem dělal hlavně ty fotografie, grafiku a tak. Práce to byla krásná, s Bohoušem se spolupracuje moc hezky a bylo to samozřejmě třeba místy vyčerpávající, protože jsme vyměňovali fotky, měnili texty, opravovali chyby, nacházeli stále další a další drobnosti, které se daly vylepšit, ale práce to byla zajímavá. Myslím, že i to, že sem přišlo hodně lidí, svědčí o tom, že to lidi vzali za svý tu knihu a že oni mají zájem. A to mě těší samozřejmě jako spoluautora. Fotografie a text doplňuje 30 ilustrací Josefa Václava Skejbala. Doprovodné texty čtenářům stručně přibližují současnost a nabízejí i základní údaje z minulosti jednotlivých jabloneckých městských částí. Autoři představují Jablonec nad Nisou nejen prostřednictvím známých záběrů, ale mnohdy i v detailech, kterých si leckdy nevšimnou ani samotní obyvatelé města. Jan Štol, televize RTM. Statutární město Liberec uspořádalo další veřejnou debatu, tentokrát na téma revitalizace další části sídliště Rochlice. Obyvatelé Liberce si mohli vyslechnout a připomínkovat návrhy na tuto revitalizaci. Jednalo se například o řešení zeleně a parkovacích míst v této lokalitě. Dnes máme tu druhou etapu sídliště Dobijášova, které vzniklo v 70. až 90. letech minulého století. Sbíráme podněty, sbíráme připomínky, nabídneme varianty, ukážeme, co bychom všechno mohli a ať si občané vyberou. Dneska víceméně bude představen prostor u DPS při Burianově ulici, vlastně možnosti prohození dětského hřiště za oddychové plochy i pro seniory, který se pohybují u DPS, plus úprava lesoparku. Pak bude představena varianta řešení komunikace do Bijášova a variantní řešení buď upřednostnění parkování, anebo přednostnění více zeleně a prvků chodníků s tím, že součástí řešení bude i návrh kruhového objezdu na ulici Pazderkova Krejčího. Dnes se to bude rozebírat, co vlastně ty obyvatelé chtějí, obyvatelé chtějí více parkování a ta Dobijášova to umožňuje. Udělali se úpravy trochu jinak, protože dřív to bylo v tom vnitrobloku a teď to tam stálo na trávnicích a to, takže čtvrtku toho udělali zeleň a vlastně to byl příkaz té Evropské unie, protože to je vlastně jejich jako financování a těm lidem se to teď nelíbí, jo, protože musí stát někde jinde, už nemůžou takhle k tomu baráku a tak dále. Ale já si osobně myslím, že to takhle je pěkný. Za tohleto poslední období, za to 3 lety, teda opravdu tady paní primátorka a to její vedení opravdu udělali úplně Rochlice úplně nejvíc. Celý projekt revitalizace je ale na samém začátku. Kromě samotného řešení se musí město vypořádat také s financováním a projekt musí být schválen.
A my bychom rádi představili zastupitelům celý ten projekt, protože přijmutí dotaci a následné úkony, následný postup, to musí schvalovat buď to rada nebo zastupitelstvo. Lidé se budou moci k revitalizaci dále vyjádřit například na oficiálních webových stránkách města. Tereza Valchová, televize RTM. Další z investičních akcí města je v Jablonci nad Nisou téměř u konce. Opět větší komfort díky ní čeká na návštěvníky hlavního městského hřbitova. Před časem vedení jablonecké radnice avizovalo svou snahu o postupné zvelebování městského hřbitova. Poslední dny patřily v rámci naplňování tohoto záměru rekonstrukci střechy, oken a sociálního zařízení pro veřejnost v objektu správního domku. Jsem rád, že se nám to povedlo dokonce i ve stanoveném termínu, protože jak je vidět, možná už na nás začne tlačit počasí, takže střecha hotová, je po rekonstrukci, opravený hromosvod. A co se týče sociálních zařízení, tak se taky povedly podle původního plánu. Vešli jsme se i do původního finančního rámce, takže nic nezbývá, než říct, ať zařízení slouží a návštěvníci hřbitova určitě budou spokojenější, než byli před rokem, když používali sociální zařízení. Teď už se čeká jenom na nová okna a pokud se nic nikde nezadrhne, okna jsou ve výrobě a měly by v následujících týdnech být nainstalována na domku tak, jak bylo naplánováno. Já jsem to říkal několikrát, že začali jsme tím nejbolestivějším, což byla smuteční síň. Ta se povedla zrekonstruovat v loňském roce. V letošním roce jsme říkali, že opravíme správní domek. Měl jsem představu, že by se nám mohla povést ještě fasáda, ale bohužel vzhledem ke klimatickým podmínkám v Jablonci už si to nedovolíme, tak já věřím, že ji uděláme hnedka na jaře a potom by měla začít celková obnova hřbitova podle připravené studie. Za zmíněné práce na domku hřbitovní správy zaplatilo město výhradně ze svého rozpočtu celkem 1 013 000 korun. Přičemž 370 000 korun činili náklady na novou střechu, 391 000 na renovaci WC, 239 tisíc na nová okna a zbylých 13 tisíc korun pokrylo rekonstrukci elektriky na půdě. Jan Štol, televize RTM. Liberecká poradna pro rodinu, manželství a mezilidské vztahy letos oslavila 40 let od svého vzniku. V loňském roce vyhledalo pomoc zdejších odborníků přibližně 800 nových klientů. Poradna pro rodinu, která byla v Liberci založena v roce 1974, spadá pod Centrum intervenčních a psychosociálních služeb Libereckého kraje. Původně sídlila ve zdejším domě u Zeleného stromu, poté se dvakrát stěhovala, naposledy do ulice Dvorská na Králově Háji. Jsem rád, že jsem u toho, kdy slaví Liberecká poradna 40. výročí, že je to služba, která je potřeba a že máme podporu od svého zřizovatele Libereckého kraje, ale i od ministerstva a že je vyhledávána lidmi, což si myslím asi je to nejlepší doklad toho, jaká je kvalita. Takže poradně přeju dalších, minimálně dalších 40 let. Nejpodstatnější bylo naučit lidi, že je tady vůbec odborná instituce, která jim může pomoct v jejich rodinných vztazích, ve složitostech osobního života a podobně. A s jakými problémy lidé do poradny přicházejí nejčastěji? Bývalo na začátku, ne zvykem, ale takovou nešťastnou zkušeností naší, že přišel klient s tím, že má nějakou porouchanou manželku a že bychom ji měli nějak opravit. Nebo naopak přišla žena s tím, že ten její muž je nějaký divnej a že by teda odborníci s ním rychle měli něco udělat. Podle posledních statistik, které jsme si teďka dělali, tak nejčastější problém, který se tady v poradně řeší, je to, že mají lidé obtíže sami se sebou. Jo? To znamená, jsou nějaký nespokojený ve svém životě. Mají pocit, že nejsou šťastní, mají pocit, že se jim něco nedaří, mají tendenci se sebe obvinovat nebo mají nízké sebehodnocení. Ale ta škála těch potíží, kvůli kterým sem lidé přicházejí, je poměrně vlastně jako široká. Je to od potíží, jak jsem říkal, sám se sebou, přes potíže v partnerství, v manželství, až po rodinné obtíže. Od revoluce se situace ve společnosti změnila a s tím i problémy, se kterými se lidé potřebují odborníkům svěřit. Jedna z hlavních změn je ta, že přece jenom po revoluci lidé trošku víc váží, jestli mají pomoc vyhledat, protože zápolí s časem. Další věc, která tam je, že se trošku prohloubily ekonomické rozdíly mezi rodinami, což dřív byla spíš výjimka. To, co přibylo výrazně, to jsou odhalené nevěry, protože mobily, e-maily a podobně, to je trošku zhouba pro manželství.
Služby, které poradna poskytuje, jsou bezplatné a potenciální klient může poradnu kontaktovat též anonymně. Michaela Vlková, televize RTM. Aktivně směrem k občanům se snaží chovat oddělení rehabilitace a fyzikální medicíny Jablonecké nemocnice. V rámci své preventivní činnosti například aktuálně přispělo do programu Pojďme žít zdravě. Základní rehabilitační péči v plném rozsahu zajišťuje oddělení rehabilitace a fyzikální medicíny Nemocnice Jablonec nad Nisou. Aktuálně s jedním ze svých preventivních programů vyrazilo přímo mezi občany a zaměřilo se přitom především na takzvanou školu zad. Je to ukázka správného sedu, je to ukázka toho, jak mají lidi správně zdvihat břemena, jak je mají přenášet, je tady ukázka diagnostika plochonoží pod vedením pana doktora Švíglera, je tady ukázka chůze Nordic Walking, a máme tady ukázku cvičení na labelních plochách. Dále tady nabízíme programy skupinových cvičení, takže skupinové cvičení SM System, cvičení s lanem, cvičení pro kardiaky, cvičení pro obézní a cvičení pro vertebropaty. Lékaři a fyzioterapeuti Jablonecké nemocniční rehabilitace chtěli oslovit především skupinu pracujících a také seniory. Zkoušela jsem si sednout tady na to křeslo a ty gumy s těma chodíme cvičit, chodím pravidelně každé úterý do cvičení. Co jste si to vyzkoušela? Váhu, je to katastrofa. Pak jsem si vyzkoušela tlak tady vedle a cítím se zdravá, takže není potřeba nic jiného. Cvičení hlubokých zádových svalů. Je to příjemný, no, tak je pravda, že člověk se spíš přizpůsobuje svýmu tělu a tady ta židle ho drží. Dobrý, no. U skupiny pracujících zase lékaři a fyzioterapeuti zvyšovali povědomí především o ochraně zad při manipulaci s břemeny či o usnadnění práce u počítače. Doporučení zkušeného fyzioterapeuta. Více pohybu, zdravá strava a věnovat se svému tělu. Liberecký klub Vem Camara Capoeira uspořádal k 14. výročí své existence otevřenou soutěž v této disciplíně. Při této příležitosti navštívil město Liberec brazilský trenér Sandro Felix dos Santos. Capoeira je brazilské bojové umění kombinované s hudbou, tancem a akrobací. Soutěží se v jednotlivcích, máme teď 5 soutěžních kategorií, 2 dospělé a 3 dětské. Dospělé kategorie jsou rozděleny podle technické vyspělosti, podle pásků a dětské kategorie podle věku. Účastníků je něco přesto. Zde se bude hodnotit capoeira. Capoeira je hra. Ty dva lidi vlastně vytváří spolu hru. Je důležité, aby vlastně tím, že testují jeden druhýho, provádí plně efektivní bojové techniky s různýma dalšími přechodama capoeiry. Právě proto, aby nedocházelo k plnému kontaktu, aby nedocházelo ke zraněním. Ty lidi nenaznačují ty útoky, ty lidi veškeré kontratechniky vlastně dotahují, ale tam vlastně prostor pro hru toho druhého. Ten člověk, když spadne na zem, tak nepadá na zadek s tím, že jeda, nepovedlo se mi to, spadl jsem, konec hry, ale na zem spadne do pozice, ze které vlastně může zase zaútočit na toho nahoře a tím vlastně ta hra se pořád navazuje, rozvíjí, což je pro capoeiru víceméně specifický. Speciálním hostem a garantem této akce byl prezident asociace Vem Camara Capoeira a také brazilský trenér Sandro Felix dos Santos. Přijel jsem podpořit akci otevřené závody v capoeiře. Není to mistrovství Evropy, to bude až v listopadu, ale je to otevřená soutěž pro všechny capoeiristy a je to spojené samozřejmě se seminářem, který tady vedu. Capoeiru dělám 34 let a je těžký vybrat nějaké úspěchy, respektive nějaké nejlepší momenty ze života. Každý den prostě se skládá z úspěchů a výborných momentů. Zájemci, kteří by se o tomto sportu chtěli dozvědět více, mohou navštívit 16. listopadu Dům kultury v Liberci, kde proběhne 4. mistrovství Evropy v capoeře. Michaela Vlková, televize RTM. Ze zpráv je to pro tuto chvíli vše. Tímto se s vámi loučím, vážení diváci. Užívejte babího léta a příště naviděnou.